Dobrý den, ještě jednou. Mé jméno je Jana Sajdlová, jsem z laboratoře dálkového průzkumu CENIA a ráda bych vám tady představila také, čím přispíváme k tomuto projektu také za laboratoř. Řešíme část, která se týká monitoringu kontaminovaných míst, což znamená, že zkoumáme nové metody dekontaminace vody, horninového prostředí se specifickým pohledem na nové typy kontaminantů, třeba pesticidy a další typy polutantů. Rozšiřujeme také systém detekce a monitoring kontaminovaných míst a prohlubujeme tím znalosti o kontaminovaných místech. A to vše za přispění dálkového průzkumu. O dálkovém průzkumu vám tady řekl nějaké základy náš kolega z laboratoře Mojmír Polák, tak to asi nebudu opakovat a trošku to zkrátím. Můžu prosím přepnout? Nebo... Děkuju. V první části, teda čím přispíváme, tak za minulý rok jsme řešili, nebo vytvořili rešerši na využití metod dat dálkového průzkumu, a to pro volná data, která jsou volně dostupná, což jsou třeba data z družic Landsat nebo Sentinel, a pak také pro placená, nedostupná volně data, které mají zase velmi vysoké rozlišení. U těchto dat jsme řešili jsme data teda z radaru, multispektrální a hyperspektrální. A pro tato data jsme také řešili nějaké předzpracování, radiometrické, atmosférické, geometrické a korekce a korektury, kalibrace světla. A také další klasifikační algoritmy, třeba řízenou klasifikaci nebo neuronové sítě. Teď prosím. Děkuji. Jak přímo analyzujeme potom data, radarová, multispektrální i hyperspektrální, začali jsme tento rok a budeme pokračovat až do roku 2024. Nebo takhle zřešíme, jak nám můžou tato data pomoct při sledování skládek. Díky spolupráci s CzechGlobem jsme se získali hyperspektrální a lidarová data skládky Klobouky u Brna, jak můžete vidět na obrázku. Dostali jsme přelety dva snímky, jeden ze 4. června, druhý z prosince, 3. prosince, a snažili jsme se získat co nejblíž vlastní data, nejbližší vlastní data. Z radaru se nám to povedlo vždy o jeden den, 5. června a 2. prosince, a multispektrální data jsme získali ten samý den a měli jsme štěstí, že byly i bezoblačná, protože jakmile přes optický senzor družici bude tam nějaký mrak, tak žádná data nemáme. Prosím další. Mezi nějaký předběžný výstupy, tak z radarových dat jsme zkoušeli interferometrogram. Když ty dva snímky srovnáme dohromady, tak nám vytvoří určitý rozdíly, změny, nějaký deformace povrchu. Potom jsme a pro každý snímek zvlášť potom dělali digitální model terénu, lokální úhel dopadu a také intenzitu vertikální, horizontální a vertikální toho radarového signálu. Prosím další. Předběžná nějaká data, co už máme z multispektrálních dat, tak různé spektrální indexy, vegetace, půdy, vody, také zase digitální model terénu a zkoušeli jsme i řízenou klasifikaci. Prosím dál. A protože ještě nemáme žádná hyperspektrální data, která by jsme mohli analyzovat, tak plánujeme přelet asi v co nejbližší možný termín, až budou nejvhodnější podmínky pro to, aby jsme se dostali na skládku Ulán a nejlepší oblačné podmínky pro snímání. Pak bychom mohli získat hyperspektrální data viditelná, blízká infračervená v rozlišení 1 metru, hyperspektrální krátkovlná infračervená v rozlišení 2,5 metru, lidarová 5 bodů na metru čtverečním. A současně během toho přeletu se budeme pohybovat po skládce a monitorovat skládkové plyny, možná i nějaké vzorky vody odebereme. Prosím dál.
Při třetí části řešíme vývoj a testování metodiky pasportizace kontaminovaných míst. To probíhá tento rok. Máme definovanou datovou strukturu a datový typ pro rychlé načítání křivek, pro snadnou vizualizaci a následné analýzy. Můžete vidět na obrázku. A dál, prosím. A jako poslední část, tak vytváříme softwarové nástroje pro monitoring kontaminovaných míst. To začalo minulý rok a budeme pokračovat až do roku 2024. Máme hotovou již literární rešerši a vybrané statistické metody a machine learning metody, například korelační koeficient. A tyto metody nám dávají tyto metody jsou vhodné pro popis a porovnávání těchto spektrálních křivek. A v závěru ještě testujeme různé softwarové knihovny, které budou nejvhodnější, JavaScript, Python nebo Java. Myslím dál. Tak ve zkratce všechno, děkuji za pozornost a případné dotazy. Tak jo, já moc děkuju a tady máme první otázku. Děkuju za popis toho, co děláte. Co je přesně cílem těchto analýz? Je to rozvoj metod nebo nějaká aplikace těch metod v prostředí? Těch analýz, přímo analýzy těch družicových dat? Nebo, já bych si to interpretoval těch analýz, které jste prezentovala. Jo. Určitě nějaký rozvoj metod, přijít na nejlepší metodiku a v závěru i nějaká aplikace. A když bychom se bavili o té aplikaci, jaké by to mohly být? Třeba v případě těch skládek? Těch skládek byl by to nějaký změny. My jsme se bavili třeba s docentem Kubalem o tom, že by je zajímalo řešit skládkové plyny, přímo metan a nějaký to zahořívání, který díky tomu metanu tam vzniká. Takže třeba predikce toho.